Ahoj všichni, já vás tam u dnešního vlogu, já jsem Sofie a dneska budu vlogovat, protože bude úplně strašně zajímavý den. Přijde dneska ke mně domů televize. Ne jako televize, jako že budou natáčet. Jako, wow. No a jako to bude na řecký televizi. Ale já se nemůžu dočkat, nejsem nějaká nervózní, protože jako nejsem takový člověk, že by jsem byla nervózní, já se jenom nemůžu dočkat, to je všechno a děkuju všem, protože bez vás z toho nestalo. A taky teďko se půjdu oblíct, nejsem si jistá, co si dám na sebe, ale myslím si nějaký džíny a tričko. Už jsem oblečená, mám červený tričko, to jsem koupila od ty vlasy? Vlasy. Mám jedno tričko z Hollisteru a má takový kytky na tom, je to červený. A potom tyhle bílé džíny. Moje ruce jsou plný náramku, hodinky a gumičky. A taky na krku mám zámek jako přívěšek. Vždycky k outfitu nosím hodně doplňků, protože myslím si, že třeba tohle je strašně basic, ale s těma doplňkama to vypadá lépe. Vlasy jsme natočili. A moc se mi jako nelíbí, jak jsou teďkon, protože jsou až moc natočený. Takže počkáme trošku, aby to bylo víc vlnitý. Oni tady budou za půl hodiny a když odejdou, vám řeknu všechno, co se stalo. A když tady budou, maminka se bude snažit udělat trošku backstage. A nesmím zapomenout někoho pozdravovat. Budu pozdravovat Elišku. Ahoj Eliško a jestli chcete taky pozdravit, tak se vyfoťte v mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team a link máte dole v popisku. Jsem tady s Kleopatrou. Ahoj. Ona se mnou bude dělat interview. Tak to nové na ty les. Řekla, že vůbec mě nerozumí. Vyfotili jsme Polaroid s Kleopatrou. A čekáme, až přijdou ostatní, aby jsme mohli začít točit. Ani máš tétní? Nebo gráfo? Jo. Raketa tria. Τη λένε Σοφία Σκαλκόσοβα, είναι 12 χρονών και έχει 130.000 ολόκληρους συνδρομητές στο κανάλι της στο YouTube. Σήμερα μάθαμε πως να μάθουμε να μιλάμε την πράσινη παπούτσια. Ένα ιούπ. Πάμε. Boom, slide, bam. Boom, boom, slide, bam. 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 Boom, Περίμενε, Asi před hodinou jsme skončili s natáčením. Naobědvala jsem se, přehlíkla jsem se, aby jsem byla pohodlnější. Jako v těch džínách to bylo pohodlný, ale vždycky takový tepláky. Tyhle jsou tepláky, vypadají jak šponovky. Jsou
pohodlnější. Oběd byl hodně dobrý. Natáčení pro televizi se mi líbilo. Trvalo to dost dlouho. K nám přišli v 11:30 a skončili jsme ve 2 hodiny. A bylo to docela unavující, protože ten kameraman furt to chtěl dělat z jiných úhlů a my jsme museli furt opakovat to, co jsme říkali. Jestli to dává smysl, ale hodně jsem si to užila. Teď jdu dělat domácí úkoly. Moc mi nechce, ale dneska budu dělat jenom jeden projekt, protože bude to fajn. Myslím si, že mi to bude trvat tak hodinu, ale není to, že se musím nějak na to strašně moc soustředit, protože jsem udělala všechno na iPadu a teď to jenom jako udělám na ten papír hezky. K večeru přijde jedna kamarádka, ona se jmenuje Agápy. Myslím si, že jsem jí ukazovala v nějakém videu. Možná? Nějakým záběru? Na řeckém kanálu byla v nějakém videu, nevím, jestli ji znáte, ale ukážu jí vám. A my jsme byli spolu na závodech gymnastiky, já ji znám z gymnastiky, ale teď jsem v jináčím týmu, protože jsem šla o level nahoru a ona zůstala v tom stejný, jak jsme byli minulý rok. No a nejsem moc ráda, že nejsme spolu, ale aspoň ji uvidím a možná budeme dělat gymnastiku. Je tady moje kamarádka. Ahoj. A dneska budeme dělat spolu gymnastiku. Pamela Karmiarova. A půjdeme na trampolínu. A potom možná na airtrack a možná budeme dělat Just Dance, možná uděláme nějakou vlastní choreografii a dáme to na Instagram, jako pokud bude to hezký. A to je asi všechno. Kamarádka, bohužel. A dali jsme tu choreografii na Instagram, ale byl to copyright. No, takže... No. A Kleopatra mě nakreslila tady to. Myslím si, že to je strašně hezký. Tam mám Sofie z Kalkosova a Plameňáka, Starbucks, nakupovací tašky, American Girl. Znám je strašně dobře, kolik tam je plameňáků? 1, 2, 3. 3 plameňáci, je tam zmrzka, kterou mám strašně ráda. A ještě tam má kočku, víte, já mám kočku. A je úplně superový ten obrázek, děkuju strašně moc. Nemyslím si, že mi rozumíš a že se koukáš na tohle video, ale jinak ti děkuju, Kleopatro. A doufám, že se brzy uvidíme. Teď se půjdu na večeřet, budu mít oatmeal čokoládový. A možná si tam přidám nějaký ovoce do toho, protože jsem strašně zvědavá na to. Já vidím na všechny ty fotky, jak tam mají hezký načenčený to ovocíčko a potom tam mají nějaký ty chia semínka na tom a já úplně, to je lahoda. A já vždycky z toho mám ten oatmeal, dám jsem trošku mlíka. To je dobrý. Dávám z toho hezký ovocíčko.
Dokonce půjdu koukat na GNTM. Je to jeden řecký pořad a ono je to takový reality. Je to Řecko hledá top modelku. Jaký ty holky tam? Jako modelky? Jenom modelky nejsou. Ale je tam tak 6 holek, co by jsem řekla, že jsou modelky. Doufám, že se vám líbil tady ten vlog. Nezapomeňte mi zanechat udělat jeden like a taky mi udělat odběr a taky čau, do příštího videa.